R2, čili účastníci toho kapového závodu. Já si myslím, že to stojí určitě za potles, protože z Norska, myslím si, je ve Valašské Meziříčí. Takže Petr se starší závodí na Štětomě. Oh.
bronzovou posádku, Česká pojišťovna Škoda Fabia Rally Cupu, posádku Peter Christiansen, Ole Christian Brennum, dvojice z Norska, která absolvovala svou první asfaltovou soutěž v životě. Fabia Cupu pro letošní rok také určitě uvidíme.